Dobrý den, vážená poroto, mé jméno je Lukáš Ptáčník, studuji na gymnáziu Olgy Havlové v Ostravě a prostřednictvím tohoto videa bych vám rád představil mou středoškolskou odbornou činnost, ve které se zabývám religiozitou a spiritualitou žáků a studentů ve věku od 11 do 19 let v sekularizované české společnosti a význam víry v životech mladých věřících s katolickým vyznáním. Na úvod bych s vámi rád sdílel mou osobní motivaci, která vycházela především z prostředí, ve kterém se pohybuji a kde hraje víra velmi důležitou roli. Sám vnímám důležitý vliv víry na můj život a právě tato motivace mě nejvíce podporovala při tvorbě práce a umožnila mi její sepisování vnímat jako obohacující a smysluplný proces. Česká společnost bývá často označována za jednu z nejateističtějších na světě, avšak realita je mnohem složitější. Hlavním cílem mé práce bylo přispět ke zvýšení povědomí o náboženské situaci u nás. Výzkumy jsem cílil na mladé, kteří jsou často vnímavější k duchovním otázkám. Snažil jsem se lépe charakterizovat jejich postoj k víře, náboženství a církvi. Jedním z důležitých aspektů mé práce bylo poukázat na skutečnost, že se v české společnosti o víře příliš nemluví a veřejná debata se soustředí spíše na kauzy spojené s jednotlivými náboženstvími. To může vést k tomu, že se mnoho lidí zdráhá otevřeně hovořit o svých duchovních potřebách a nemají možnost rozvíjet je a naplňovat. Dalším klíčovým cílem mého výzkumu bylo analyzovat sílu a vliv víry mezi mladými věřícími, zejména těmi, kteří se hlásí ke křesťanské, konkrétně katolické spiritualitě. Snažil jsem se lépe zjistit, jakou roli hraje víra v jejich životech a jakým způsobem ovlivňuje jejich každodenní rozhodování, vztahy a psychiku. V teoretické části této práce se snažím přispět ke zvýšení náboženské gramotnosti, zaměřuji se na vymezení klíčových pojmů, jako jsou víra a ateismus, a detailněji popisují různé formy a druhy ateismu, včetně jeho příčin. Samostatnou část věnuji historii ateismu, přičemž kladu důraz na český kontext, analyzuji klíčové historické a společenské faktory, které mohly přispět k vysoké míře sekularity v České republice. V praktické části této práce se zaměřují na osobní postoje a názory mladých lidí na víru a náboženství. Snažím se ukázat, že většina z nich není zcela uzavřena možnosti existence vyšší moci a zároveň se pokouším hlouběji porozumět jejich názorům. Analyzuji také víru věřících respondentů a její vliv na jejich každodenní život. Tyto otázky zkoumám prostřednictvím 3 výzkumů, 2 kvantitativních a 1 kvalitativního. Věková hranice byla stanovena od 11 do 19 let. Prvním výzkumem byl kvantitativní průzkum náboženského smýšlení a víry v Boha a nadpřirozeno, který byl realizován prostřednictvím online dotazníku vytvořeného v Google formulářích. Samotný průzkum proběhl na gymnáziu Olgy Havlové v Ostravě. Dotazník byl zaslán všem studentům na jejich e-mailové adresy a celkem se do výzkumu zapojilo 263 respondentů ze všech ročníků, což umožnilo získat široké spektrum názorů. Jedny z výsledků tohoto výzkumu ukazují, že náboženské vyznání mezi mladými není příliš rozšířené, hlásí se k němu necelých 18% respondentů, přičemž nejčastěji se jedná o katolické křesťanství. Klíčovým zjištěním tohoto výzkumu však bylo, že přes 65% dotázaných věří v nějakou vyšší moc. I přesto, že náboženství nemá pro mladé význam, velká část z nich se hlásí k víře ve vyšší moc, což naznačuje, že mladí preferují osobní a individuální přístup k víře. Z výsledku vyplývá, že se za ateisty považuje necelá polovina dotázaných, zároveň je důležité si uvědomit, že ne všichni, kdo se označují jako ateisté, nutně popírají existenci vyšší moci. Pojem ateismus může být vnímán různě a někteří jej mohou chápat pouze jako odmítnutí tradičních náboženských představ nebo jako neúčast na duchovním životě. Průzkum se zaměřuje také na analýzu sporu víry a vědy, který se vždy nezdá být hlavním důvodem k odmítnutí uznání existence vyšší moci. Druhý výzkum zkoumal význam víry v Boha u mladých lidí s křesťanskou spiritualitou. Tento kvantitativní průzkum byl opět realizován prostřednictvím online dotazníku, tentokrát mezi mladými v římskokatolické farnosti Poruba v Ostravě, s kterými byl sdílen prostřednictvím komunikační platformy. Do výzkumu se zapojilo 25 respondentů, mezi nimiž byli žáci základních škol, středních škol,
gymnázií a studenti vysokých škol. Ačkoliv tento vzorek není příliš velký, poskytuje užitečný pohled na to, jak mladí věřící vnímají svou víru a jaký význam má v jejich životech. Výzkum probíhal mezi křesťany katolického vyznání, kteří představují nejpočetnější náboženskou skupinu v České republice. Důležité výsledky ve výzkumu ohledně významu víry lze však v určitém ohledu aplikovat i na věřící jiného vyznání, přestože se mohou v určitých oblastech různit. Cílem práce však není porovnání různých náboženských vyznání. Výzkum ukazuje, že víra hraje pro mladé věřící klíčovou roli, ovlivňuje jejich rozhodování, psychickou pohodu a vztah s blízkými. Projevuje se pravidelnou účastí na bohoslužbách, každodenní modlitbou a četbou Bible. Většina respondentů vnímá svou víru jako zásadní součást své identity. Téměř polovina respondentů se zdráhá hovořit otevřeně o své víře s nevěřícími, často kvůli obavě z negativní reakce. Tento postoj souvisí s vnímáním české společnosti jako převážně ateistické. Třetím výzkumem bylo osobní dotazování, jehož cílem bylo podrobněji popsat osobní postoj jednotlivců k víře a výsledky aplikovat na současnou mladou společnost. Kvalitativní výzkum probíhal formou osobních polostrukturovaných rozhovorů, měl jsem předpřipravené otázky, které jsem mohl podle potřeby a průběhu rozhovoru upravovat nebo doplňovat. Po souhlasu respondentů byly rozhovory nahrávány a poté přepsány do textové podoby, která se nachází v příloze práce. Rozhovory byly vedeny s 6 studenty gymnázií ve věku od 17 do 18 let s odlišnými přístupy k víře. Od úplného odmítnutí existence transcendentní reality přes víru v určitou vyšší moc až po zakořeněnou víru v Boha. Zde můžeme vidět seznam témat, která byla v rámci rozhovoru komentována a analyzována. Kromě postojů k víře a náboženství se jedná o následující: rozpor víry a vědy, víra v české společnosti, pohled na církev a její roli ve společnosti, podněty formující víru a význam víry na život věřících. Tento výzkum potvrzuje, že mladí lidé nevnímají českou společnost jako čistě ateistickou, ale spíše jako prostředí, kde mnoho lidí různými způsoby hledá duchovní smysl. Shodují se, že církev bývá vnímána negativně a proto vidí větší potřebu otevřenosti a nových způsobů, jak oslovit lidi. Některým věřícím chybí možnost sdílení své víry, diskuzi v této oblasti považují za důležitou a věří, že může obohatit obě strany, vést k vzájemnému porozumění a rozšíření obzorů. Věřící respondenti vnímají svou víru jako důležitou oporu v těžkých chvílích a mnohým poskytuje psychickou podporu. Víru spojují s pocitem, že nejsou na své problémy sami a mohou se někomu svěřit. Výsledky mé práce ukazují, že přestože je Česká republika často označována za jednu z nejateističtějších zemí na světě, mezi mladými lidmi je patrná určitá duchovní otevřenost. Nabízí se tedy otázka, zda a jak je náboženské společenství schopno této situaci se přizpůsobit. Pokud chtějí církve oslovit mladou generaci, měli by hledat nové způsoby a formy komunikace. Posílení této komunikace by mohlo přispět k tomu, že by se víra stala mnohem častěji diskutovaným tématem ve společnosti. To by mohlo pomoct mnohým hledajícím, kteří se potřebují druhým svěřit o svých pocitech nebo od druhých poradit. Větší gramotnost v oblasti víry by mohla vést také ke zvýšení duševního zdraví u mladých, kteří by nalezli novou naději ve světě, který se rychle mění a je přehlcen negativními zprávami. Význam této práce spočívá především ve zvýšení porozumění náboženskému prožívání mladých lidí v sekularizované společnosti, jako je česká. Ukazuje, že víra i dnes může hrát důležitou a pozitivní roli v životě mladé generace, pomáhá bourat stereotypy o ateistickém Česku a ukazuje, že spiritualita je pro mnoho mladých stále aktuální. V neposlední řadě může být tato práce inspirací pro další výzkum, zaměřený například na porovnání prožívání víry mezi různými náboženskými skupinami. V pokračování práce by se dal také zaměřit na metody, jakými by církve měly oslovovat hledající. Na závěr bych se s vámi chtěl podělit o mé osobní obohacení, které plynulo zejména z osobních rozhovorů. Vnímám, že tyto rozhovory byly přínosné pro obě strany a přispěly k vzájemnému porozumění. To je ode mě vše a já vám děkuji za pozornost.